Co? Tak do toho, jen pojď, teď hned! Snadné, Jarno. Něco. Koho praštit? Co je? Tak do toho, jen pojď, teď hned! Já tě slyším. Koho praštit? Co? Nic těžkého. Už jsem slyšel, co se stalo na mostě. Tvůj příchod do Targu se stal požehnáním pro nás, pro všechny. Ten úspěch na mostě je možná zlomovým bodem celého konfliktu. Musíme na nepřátele udeřit, dokud se ještě nevzpamatovali. Jinak nás rozdrtí ještě předtím, než stihnou dorazit posily. V téhle věci máme štěstí.
Ti dva pohřešovaní zvědové, Enelia a Braston, se mi totiž konečně ozvali. Objevili, kde leží skřetí tvrz. Potřeboval bych, aby ses s nimi setkal a pomohli jim, jak jen můžeš. Doufejme, že objevili nějakou slabinu v nepřátelské obraně, které bychom mohli nějak využít. Jestliže najdeme způsob, jak vyzvat jejich vůdce na souboj a porazit ho, pak se jejich řady jistě rozpadnou. Naskytne-li se příležitost, pak ji využijí. Jinak Targos padne. Vyznačím ti to na mapě. Enelia a Braston tam na tebe budou čekat. Pomoz jim prosím, jak jen to půjde. Na tvém úspěchu závisí osud celého Targu. Tak se svrátil. Přinášíš zprávy o skřetí tvrzi? Jsem tu, jako by se stalo. Tak do toho, jen pojď, teď hned! Zabíjení je o moc zábavnější. Jen se vyslov. Nic těžkého. Co chceš? Nech to na mě.